Zápas je vypsán na 3 kola po 5 minutách. Pozbuďte Bavorce do prvního kola. Udieraj. Tak, to jo. Tak. Bakana, bravo si připravuje. Chce Spiroňho. Dobre. Bravo si připravuje. Chce do ňoho. A Nikej. Není tak, naopak máme. A Gartube. Chce Gart. Tak, drž. Nohu. Dobre. Nohy zastaví na odběr. Bouke, pojď. Máme 3,5 minuty, kdy si pracuje. Pojď, pracuj si. Hlava do kuku a bouke. Když budeš moc, tak to přejdi. Tlače, na ně a tam nic není. A buď trpělivý, máš hodně času. Když to půjde do postoje, tak mi dobře. Hlava do něho. Drž, postaví, drž. Máš hodně času. Nevadí, když to zvedne. Drž, postaví, drž, to jo, tak. Tam, pojď. Zkoušej bouka. Spodek hlava. Spodky masivu. Se například. Nenechávej ruce na žíněce. Bacha na arba na levou ruku. OK, tak. Nevadí. Ještě to přejde. Ale ještě na levé straně to přejde, si to půjde. Hodně nazad do svědectví. Aktivita. David, zkus to přejít na levé straně. Drž, aktivita, postaví, pojď. Pomaličku. Máme čas reprí. Aktivita, rozhodca, postaví, pojď. Tak, máme čas na to. Stabilita. Tak. Dobre, Mirko, drž. Postav. Aktivita, boj. Vysoko to je, tak. Výborně, tlač si do něho hlavou. Tak, to přeji. Zkus tlač. On se akorát myslí těma pilotýma. Jo, dobre, Mirko, stávaj, pojď. Tlač se. Tak, pojď, vítězná. Pojď. Pojď. Mari triangel, pomaličku. Dostáni ho, prvně bari triangel, kaši na krk. Buď haky nebo bari triangel. Haky nebo bari triangel. Nebouchej ho. Ruku preč. Nebouchej, jenom pozice. Dozad, ruku preč. Kdyby šel bari triangel, tak dáme bari triangel. To by bylo lepší, David, to by se nám vyšlo. Tak, rozkopni ho. Nič, otoč. Pojď. Tak, to je. Nič nemá, stále nemá, dobre. Tak. Pojď dozad. Koukáme, ať pojde, kde tam, roztáhni ho prvně. Když si podní nohy. Pojď. Roztáhni ho, když si podní nohy a zkušený, Stále si držte ruku, ale buď trpělivý. Nemôžeme to urobiť. Nič, stále nič, má to na tvrdý, nič. A skoro rozkopáme. Nič, furt nič. Ještě zase roztáhneme. Tak, první kolo je naše, pojď. Zkus se tam dostat. Zkoumej to, Luko. Zkus se tam dostat. Tak, údery, pojď. Rozvážně ty údery. Pojď, údery, rozvážně. Vítězná. Nič, stále nemôže. Tak, a okej, roztáhni, Andrúky, rozkopni ho. Tak, rozkopni ho. Tak, výborně. Vítězná, bokej. Roztáhni. Zkusa tam. Máš to vybranou.
sponzora F Parket, přišel společně s námi předat ceny. V tomto utkání vítězí